Savci. U savců nacházíme sociální hry, které jsou typické například pro mláďata, sociálních holodavců nebo pro šelmy. Pohybové hry jsou běžné u mnoha druhů a někteří autoři se dokonce domnívají, že ritualizované souboje kopytníků, tak jak je známe například u antilop, sice slouží k vytváření a udržování sociální hierarchie, ale jsou zároveň jakousi formou hry. Zajímavé jsou hry klokanů, kteří brzy po narození zkouší různé pohybové manévry. Můžeme je také vidět, jak skáčou, rychle se otáčejí na místě, vyskakují vysoko do vzduchu a podobně. Ke svým akrobatickým kouskům využívají také okolní objekty, například větve, kameny či ostatní jedince. Hry s objekty pozorujeme zejména u predátorů a také u některých opic.